Rybáři se nemohli dočkat. Řada z nich už vyrazila obhlížet pstruhové vody už včera. Mezi nimi i pan Popelka z Jablonce. No to je sen, nedočkavost veliká. Ty lukrativní místa jsou, kde ta voda je zčeřená. Přímo pod tím pařezem tamhle, jak se ta voda točí, tak tam ty ryby stojí a čekají. Po čtvrtroční pauze se smí chytat pstruh duhový, pstruh potoční nebo siven americký. A to je docela jiné rybaření. Určitě o chytrosti umět číst tu vodu, najít, kde ta ryba sídlí a pak i tu mužku podat tak, aby ona si ji vzala. Ne všude to bude ale úplná idylka. Například na Liberecku letitou práci rybářů zničily loňské povodně. Ty záplavy nám propláchly řeky, strhly ryby hodně do zahraničí. Tento rekordní pstruh potoční z Raspenavy, který se před povodněmi zapsal mezi největší chycené kusy u nás, byl tak na říčce Smědé na dlouho posledním. Ty úspěchy rybářský budou určitě menší než v minulých letech. Na zahájení pstruhové sezony mohli zapomenout i rybáři na Kamenici. Shodou náhod se tu dnes konaly raftařské závody. Je to nešťastně pro nás naplánovaný, bude tam spousta lidí na lodích, zahájení nepřipadá úvahu. To v Lužanech na Jičínsku si rybáři užívali pravé pstruhové hody. 29. První. Radost velká, pouštíme. Pouštíme? No samozřejmě, první se musí pouštět. První se pouští, aby jsme měli na rok zážitky a další takovéto záběry. Přehlednou mapu všech pstruhových vod najdete na serveru tn.cz. Ivan Berka, Televize Nova.